Toshiba, v tomto případě ze vzdálené plochy. Mám zde nějaký dokument Wordu, soubor, tisk a vyberu si tiskárnu Toshiba. To je ona, Toshiba Zborovna. Mohu si nastavit vlastnosti tiskárny. Standardním nastavením je normální tisk. V tomto nastavení proběhne tisk tak, jak jsme zvyklí, to znamená po zadání kódu se odešle tisková úloha na tiskárnu do sborovny. Druhá možnost je naplánovaný tisk. Po stisknutí OK nás vyzve program k zadání času a datumu, kdy dojde k tisku na tiskárně. Ještě lepší volbou je ovšem privátní tisk, protože v tomto případě, když stisknu OK a dám tisk, tak mě tiskárna vyzve, nebo program tiskový mě vyzve k tomu, abych zadal heslo, které si vymyslím. Já si dám heslo 1, 2, 3, 4. OK. A dále musím zadat svůj tiskový kód. Pokračovat. Na spodní části obrazovky se mně objeví nápis: tento dokument byl odeslán do tiskárny a je hotovo. Následující den, třeba zítra ráno, se půjdeme podívat k tiskárně a ukážeme si, jakým způsobem dokončíme tisk.